foguinho. Has arrived at platform number 4, track number 1. This train continues to Bratislava Hlavná Stanica, scheduled departure at 12:50. Passengers may board the train. The train is about to depart. Na nástupišti Nuren, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 62-38, společnost České dráhy ve směru Pardubic. Prosím se na vlakem, Čeperka a Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný odjezd 12:33. Departure at 12:23.